Dva páry. Tři královny. Srdečně zdraví Zita Hermanová, pokojí číslo 35. Žiješ? Dobrý! Nic mi není! Já bych tam za tebou stejně neběžel. Jak dlouho budete ještě v té koupelně? Dokud nás smrt nerozdělí. Nezlobte se, paní Johana. To taky nemyslela, ona je jen trochu nešťastná, protože si myslela, že tohle jsou lázně a ne gerontopanovky. Moje pavlínka, to je prasnice na pět, svině, děkuji. Měla jsem na kus řeči, mojí tušky na recepci a přišel vám nějaký balíček. Tak to je bomba. Jdeme s tebou, nebo budeš vypadat jako její gaga. Proto nechce, aby si uvázal kouny na rohu. Chce to jenom párkrát šmikta, da da da, da da da. Kapelo polku mi hraj, zmáčkněte křídlovky, jak starý pendlovky. To bylo úplně jako v televizi.